Velká rozdílnica byla v tom, jakým způsobem Jagiellonia nakládala se svými brankovými situacemi. Oni vykořistali, dalo by se říct, skoro každou svou šancu. My jsme měli především v druhé polovce dužo šancí na střelení dalších branek, ale brakovalo nám tam trošičku věncej možno agresivity, ale dla mě nejvážnějším okamžikem toho meče byla 45. minuta, stálý fragment žlut rožný, kdy závodník nepokrytý v polekárném střeli na 2-0 s gvistkem Senžu do přerby a potom v takových varunkách samozřejmě bylo trudno ten meč ještě nějak zvrutit. Dostali jsme šipku ještě třetí branku, ale co mě potěšilo, bylo to, že jsme i za stavu 3-0 ukázali morál, válčili jsme alespoň o punkt, ale bohužel jsme ho nezískali. Děkuji.